Dobrý den, já vás vítám. Jako vždy před každou sezónou děláme samozřejmě předsezónní tiskovou konferenci, kde vám chceme představit naše cíle, vize, víceméně všechno, co budeme v následující sezóně, nebo co plánujeme v následující sezóně dělat. Chtěl bych vás přivítat v prostorách našeho velkého partnera, kterým je firma Hoch a Synové. A já bych poprosil na začátek pana Hocha, aby nám jenom řekl vlastně, kde se to nacházíme. Protože vím, že teď tady máte spoustu nových věcí. My to nazýváme špaličkem a tohle je takový ten další špaliček, který jsme tady teď dodělali, takovou rekonstrukci, byla to původně stáj a bude to určený na různý skupinové akce, jak to máme napsané, to máme na výloze, od svade počíné přes nějaké takovéhle tiskovky a třeba oslavu titulu. Chtěl jsem říct, že je mi ctí, že to prostě děláte u nás, mám rád hokej a chtěl bych říct, že letos doufám, že tu sezonu neprospíte, ale že ji zmodříte, protože modrá je optimistická. Tak jo, na zdraví. Děkujeme moc. Děkujeme moc. Já samozřejmě přivítám všechny naše hosty dnešní tiskové konference. Je to jako první asi prezident klubu Roman Turek. Dobrý den. Generální manažer Stanislav Bednařík. Dobré odpoledne. Hlavní trenér Jaroslav Modrý. A také kapitán mužstva Milan Gulaš. Úplně na úvod požádám, vždy má Standa Bednařík připravené takové shrnutí. Jakmile to shrnutí doběhne, tak pak bude prostor pro vaše dotazy. Takže teď poprosím na úvod Standa Bednaříka. Já už jako každoročně teda, protože už je to asi po deváté, co jsem v této funkci a po deváté máme tiskovou konferenci, takže už to mám celkem naučený a ten jakoby prvotní objem informací teda mám pro vás připravený. Začnu tím, že vstupujeme do nové sezóny s zcela obměněným sportovním úsekem, takže já si dovolím představit složení sportovního úseku, což je samozřejmě sportovní úsek v hokejovém klubu a v našem klubu je to nejprestižnější a nejvíc, co máme a k čemu jejíž spokojenosti vlastně směřuje celé naše úsilí. Takže vedoucím sportovního úseku a hlavním trenérem je zde přítomný Jarda Modrý. Hlavní scout a asistent trenéra je Patrik Martinec. Asistent trenéra a částečně vykonávající i funkci videokauče je Roman Fousek. Kondiční trenér, tuto pozici jsme pro letošní sezónu neobsadili. Videotrenér Vladimír Mizera. Trenér brankářů již několik sezon, ten tady zůstává stejný, je Standa Hrubec. Po loňském osvědčení se v pozici manažera týmu zůstává Jiří Šimánek, vedoucím je dlouholetý kolega Láďa Gula. V případě kustodů se taky jedná už o velmi osvědčenou dvojici Pavel Vlašic a Pavel Vláha. Doktoři, do nové sezóny jdeme se třemi. Tradičními již doktorem Zdeňkem Vodičkou a doktorem Filipem Krejčí, které pro příští sezónu plnohodnotně posílí paní doktorka Klára Stašková. V oblasti fyzioterapie externě spolupracujeme s paní doktorkou Vendelou Šajchlovou a její kolektivem plus s paní magistrou Andreou Veselou. Tak, teď ekonomické okénko. V loňské sezóně jsme hospodařili, respektive utratili o něco více než 80 milionů korun, což byla nejnákladnější sezóna v historii nově zrozeného motoru. A přestože teda ten finanční objem byl tak vysoký, tak jsme skončili s mírnou ztrátou a je to asi poprvé za těch 8 let, co jsme byli ve ztrátě, se ztrátou 567 tisíc korun. Samozřejmě, že ta loňská sezóna byla silně ovlivněna covidem. Mládež v loňské sezóně hospodařila s více než 25 miliony korun a tam jsme teda nakonec skončili s vyrovnaným rozpočtem. Do nové sezóny vstupujeme s klubovým rozpočtem řádově 110 milionů korun, kdy teda pro A tým je to nějakých 85 až 90 milionů korun, ale řekněme 85.
což je plus minus někde, kde to bylo v loni, o něco málo víc. A mládež vstupuje do sezóny s omalinko redukovaným rozpočtem 24 milionů korun. Přesto oba dva rozpočty jsou postaveny na příští sezónu jako ztrátové. A A tým počítá dokonce se ztrátou kolem 10 milionů korun. Mládež se ztrátou přibližně kolem 3 milionů korun. Z toho jednoznačně jako vyplývá, že vstupujeme do sezóny, která bude ekonomicky velmi, velmi náročná. A náročná je už teď, protože za těch 9 let, o kterých jsem hovořil, se momentálně nacházíme asi v nejhorší situaci, co se týče plnění rozpočtu. V touto dobou, v době, kdy byla tisková konference, jsme zpravidla měli jasno už o všech partnerech a velkých partnerech a jedinou neznámou byl příjem, který nakonec bude dosažen z příjmu, podle toho, jak budeme hrát atraktivní hokej a kolik diváků nakonec si najde cestu do Budvar Arény. Letos je tomu trochu jinak a letos, jak dobře víte, jsme přišli o jednoho významného, stabilního a tradičního partnera, což je samozřejmě pro nás rána. Skončila klíčová pro nás taky reklamní smlouva s městem České Budějovice. Momentálně se ale pracuje na její obnovením, ale prozatím ta jednání nejsou skončená. No a uvidíme, jak to dopadne samozřejmě ze vstupným. No, v současné době máme prodaných nebo máme vydaných něco málo přes 4000 permanentních vstupenek. Já to považuji za úplně skvělé číslo, protože je nutné si uvědomit, že po zkušenostech z loňska vlastně nikdo z diváků nemá jistotu, že skutečně se do hlediště v příští sezóně dostane. I když současný stav je optimistický, ale v loni na začátku sezóny ta situace byla velmi podobná. První utkání jsme odehráli před 4000 diváky, druhé před 1500 a od třetího domácího utkání už až do konce sezóny byla Budvar Arena prázdná. Uvidíme, jak tomu bude letos. Takže ještě druhý jako významný moment letošního prodeje permic je ten, že vlastně kdo si koupí letos u nás permanentku, tak počítá rovnou s tím, že peníze, které vynaložil za koupy permanentky, už zůstávají v klubu a už se nebude opakovat ta akce, kterou jsme realizovali letos po sezóně, kdy jsme vlastně správně byli nuceni nabídnout našim fanouškům peníze za permanentky nazpět. Nicméně oni se zachovali fantasticky, víc než 50% těch prostředků nám zůstalo a i to nám pomohlo přežít tu loňskou sezónu způsobem, kterým jsme přežili, to znamená, že ne významnou ztrátou. No a jsme i v době a čekají nás takový pravděpodobně ještě dvě sezóny. Uvidíme, kdy prostě se taky nemůžeme spolehnout na jednoho z našich taky dlouhodobě největších a stabilních partnerů, kterým je pivovar Budvar, který prostě s námi prozatím nemůže spolupracovat kvůli smlouvě, která je mezi kluby a marketingovým partnerem Tipsport Extraligy BPA. No. Takže asi kde koho a se mnou v čele jako napadne, co se bude dít, když prostě nenaplníme ten rozpočet a skutečně skončíme s těmi 10 miliony v mínusu. No, bude to velmi nepříjemný, nebudeme mít z toho ani tu nejmenší radost a každým dnem pracujeme na tom, aby tomu tak nebylo a máme rozjednané různé další i nové partnery, kteří se třeba i ozvali sami. No, pokud skončíme s nějakými 10 miliony v mínusu, tak jak s tím prozatím počítáme, no, tak se stane jenom to, že rozpustíme jakýsi rezervní fond, který jsme v průběhu 8 let budovali. My jsme peníze na konci každé sezóny, které nám případně zbyly, takzvaně nerozežrali, nerozdělili jsme si je, ale nechali jsme je v klubu. A díky tomu teď jsme prostě schopni se vypořádat i s takovou ztrátou, která může čítat až 10 milionů, možná i o něco málo víc. Takže jednu sezónu s takovýmhle ztrátovým rozpočtem si můžeme dovolit. Nejinak je tomu u mládeže, i tam jsme posledních 8 let hospodařili tak, že jsme byli schopni v průběhu let vytvářet rezervní fond a plánovaná ztráta pro letošní sezónu 3 miliony korun opět bude uhrazena z
tohoto rezervního fondu. Na rozdíl od Ačka, jako u mládeže v tuhle tu chvíli už nic moc, žádný nějaký náměty a nápady na získání zdrojů, abychom tu ztrátu uměli snížit, moc nemáme. U toho Ačka tam ta šance samozřejmě pořád je. Ta sezóna je de facto teprve před námi. My neustále se snažíme, pracujeme a hledáme partnery, kteří by byli ochotni vstoupit partnersky do klubu a pomoct nám s financováním. A samozřejmě to nejdůležitější jsou pro nás fanoušci, který máme skvělý. Já často času slýchám, že kdyby vy jste neměli ty fanoušky a tak dále, no ale my je zaplať pánbu máme, oni jsou to nejcennější, co máme a díky nim jsme schopni fungovat a díky tomu, že je máme, taky nás ta práce baví a děláme ji tak trochu nezištně. Čímž teda dojdu k tématu, že jsem v průběhu letošního jara v některých médiích zaregistroval na jedné straně pochvalná slova, na druhé straně ta samá situace byla chápána nebo byla vykreslena jiným způsobem, že jsme se snad na venskou sezónu vykašlali, že jsme neinvestovali do kádru, že jsme ušetřili peníze, tak abychom je mohli případně používat letos. A nebylo to tomu tak, nebyli jsme tak mazaní a ani zdaleka není pravdou to, že by nám bylo jedno, kde se náš klub výsledkově nachází. Zkrátka dobře jsme hospodařili s tím, co jsme měli. A ta sezóna byla drahá, kádr byl v loňské sezóně velmi drahý, třeba že ta kvalita tomu tak docela neodpovídala a říkám, skončili jsme s lehkou ztrátou. No, tady už jsem měl jenom teda poznámku, že prodaných je 4083, Tomáši, víš, už 4100, nebo vydaných je 4083 permanentek, z toho pár není prodaných a to jsou permanentky, které byly vydané pro hráče a pro naše mládežníky, takže já si myslím, že ta částka, nebo respektive ten poměr je nějakých 3700 prodaných permanentek. A 400 permanentek plus minus jsou permanentky, které šly do kabiny a do mládežníků, možná o malinko víc. Což je samozřejmě ale počet lidí, který přijde prakticky na každý utkání, protože to jsou prostě místa, která jsou definitivně prodaná nebo vydaná. Takže obsazená. Obsazená, přesně tak. Dobře, tak to je pro ten úvod. Já si myslím, že vy máte určitě spoustu doplňujících dotazů. Já možná ještě poprosím Romana, aby zhodnotil ještě jednu akci, kterou jsme teď udělali v poslední době, a ta se týkala toho, že náš útočník nebo obránce Šenkeřík vlastně v rodině měl takovou věc, že se jich bohužel týkala to tornádo, které se prohnalo Moravou, takže Roman ten už zná vlastně výsledek ze včera, že jsme vydražili dresy, které jsme věnovali do dresby a plus dalších pár věcí. Takže já bych chtěl poděkovat všem těm, kteří se zapojili do té aukce, protože ta částka se nakonec vyšplhala na krásných 142 tisíc korun. Takže všem bychom chtěli poděkovat, protože určitě Petr to určitě ocení, protože každá koruna se mu bude hodit na opravu baráku, takže děkujeme všem. Tak, tím bych ten úvod z naší strany uzavřel, teď poprosím o vaše dotazy. Vždycky ještě než ho řeknete, tak se mi přihlašte, já k vám přijdu, jenom vám přiložím mikrofon, aby to slyšeli ti, kteří tady nejsou. Můžu. Mešejda Sport, já bych se zeptal na důvody rozchodu s Maritou, jestli to byly sportovní výsledky, kdy bylo jasný, že už ta spolupráce nebude fungovat a jestli nějaká naděje byla ještě třeba před 2-3 měsíci, no po skončení sezóny. Já si myslím, že ta naděje na znovu obnovu spolupráce prostě tady jednoznačně je z obou stran svým způsobem deklarovaná, ale pokud chcete znát přesné důvody, proč nás Madeta opustila, musíte se zeptat pana ředitele Dobrýho. Kamiliáš, Radiožurnál, k volbě kapitána jenom jsem se chtěl zeptat, jasný Milan Gulaš, ale jestli je to volba hráčů nebo volba trenéra, nebo jak tohle to probíhalo? My jsme to si sedli s trenérským štábem a probrali jsme si plus a minus. Samozřejmě kolikrát si necháme do toho promluvit i kabinu, ale v tomhle případě jsme se řídili s vlastním a s tím a sebevědomím, že vyděláme tu správnou věc pro ten tým a pro ten klub, aby jsme se posunuli správným směrem. Díky.
Kortuzuju Český deník, jaké jsou sportovní cíle pro sezonu? Stando nebo jestli pan Modrý? Roman asi. Začneš? Tak samozřejmě v těchto věcech jsme se bavili jak vedení, tak trenéři. Naším cílem do příští sezony je samozřejmě hrát co nejdíl, ale základem je postoupit do play-off, protože všichni víme, že tam to všechno teprve začíná a může se odsaď ta sezona krásně prodloužit. Takže náš základní cíl je postoupit do play-off a odsaď pokračovat co nejdál. Předám ještě, jestli něco dodat. Tak jdeme samozřejmě s velkou pokorou do té sezony. Jo. Něco se tu stalo loni, někde se skončilo a prostě si zase budujeme tu credibility, to, jak budeme se vystupovat, jak budeme hrát, tak prostě den pod ní a musíme prostě se dostat do těch míst, jak říká Roman, jo, ale to je dennodenní práce a můžeme tady vykřikovat různý cíle a takový, ale já si myslím, že spíš to bude ten proces, čím se budeme procházet dennodenně a aby jsme se dostali, aby jsme byli respektovaní těma našima soupeřema a tím našim okolím. A hlavně, aby jsme přinášeli ten nejlepší produkt, co můžeme pro ty naše diváky. Jo. To klubou dolů, tady jsou ty fanoušci, jsou fantastický a ta naše práce, aby jsme jim něco dali zpátky, aby měli radost chodit na ty utkání a být součástí těch našich utkání. Jsi nechtěl? Jo, chtěl. Stando, jak je to prosím tě s divákama teď aktuálně, v neděli se hraje doma? Jaký jsou nastavené podmínky, za jaký můžou do hlediště, jestli můžou už úplně všichni, nebo? Tak teoreticky můžeme mít úplně plné hlediště, samozřejmě, že se budeme řídit vládním nařízením, která nějakým způsobem omezení vysvětluje. De facto jde říct, že ale vzhledem k proočkovanosti, která v populaci je kolem 60% nebo přes 60%, tak ta nařízení jsou nastavena tak, že já mám za to, že cirka 1500 lidí musí být očkovaných a všichni ostatní mohou případně přijít s testem nebo po prodělané nemoci, ať už testem PCR nebo s testem antigenním, nevím, je tam 7 dní, 2 dny, nevím to úplně přesně, ale ta zásadní informace je, že vlastně můžeme mít teoreticky Budvar Arenu vyprodanou. Určitou změnou proti tomu minulému měsíci vlastně bylo to, že jsou už otevřeny pro diváky ve vnitřních prostorech i sektory na stání, což minulý měsíc ještě nebylo. Dělalo nám to problémy, velké problémy s rodiči, třeba při utkání mládežnických týmů na druhé ledové ploše, kde zkrátka dobře nejsou místa k sezení a těžko se jim vysvětlovalo, že prostě nesmí přijít na hokej, protože je nemůžeme usadit tak, jak vládní návrh přikazuje. Takže teď už to běží všechno v pohodě. A jinak samozřejmě roušky ve vnitřních prostorech jsou dál nezbytnost. Pavel Kortus, Mara, Franta dnes z Brna. Já jsem se chtěl zeptat Milana Guloše, jak se těší na sezonu vlastně první po dlouhých letech tady na Jihu Čech a na co hlavně se těší? Tak po loňské sezóně se hlavně těším na fanoušky, protože ten hokej se hraje pro fanoušky a určitě z toho pohledu toho hokej si můžeme další sezonu bez fanoušků, protože to bylo opravdu jako špatně, takže to je asi největší věc, na kterou se těším a samozřejmě po 10 letech, když to vemu z osobního hlediska, tak se vracím domů, takže mám velké očekávání. Samozřejmě jsem hrozně rád, že tým doplnil plno zkušených hráčů, protože vím, že to je strašně důležité mít plno zkušených hráčů. Můžete se o ně opřít a dají tu přidanou hodnotu k tomu týmu, takže sezona za chvilku začíná, všichni se těšíme, my jsme skvělou přípravu. Náročná příprava to byla, ale já pevně věřím, že se nám to bude hodit, protože ta sezona bude těžká, ty zápasy budou v rychlým sledu za sebou, takže se nám to bude hodit. Okay. Jestli můžu poprosit trenéra, kapitána, viděli jste týmy v přípravě, kdo je podle vás adeptem nebo kdo bude hrát o titul letos? A to je soupeř
pořád jsou takový ty kluby, které mají ty největší rozpočty a největší ambice, ale na konci dne všichni začínají na startovní čáře a může to být boj pro kohokoliv. Jo, nějaký utratili víc peněz za hráče, nějaký míň, ale prostě se začíná od nuly a nehráli jsme se všema ty přípravní utkání. Hráli jsme utkání s několika týmy a každý v té přípravě nehraje ty svý nejlepší hráče pořád svoji sestavu, každý se s tím hraje v té přípravě, dává šanci dalším variantám, dalším hráčům, takže tam je těžko hodnotit tyhle ty výsledky a jak si přenesou do toho, do té sezony. Sezona začíná příští týden a tam budeme chytřejší a tam uvidíme, jak se na tom všechno budou stát. Jo, tak samozřejmě jsou týmy, které jsou bohatší a můžou si dovolit prostě hotový hráče koupit, ale zase na druhou stranu, my když pochopíme v týmu všichni hráči, co je důležité pro to vítězství, tak jim můžeme konkurovat a všechno je možné. Stávalo se to dřív, že prostě ty týmy dokázaly porážet v sériích lepší manšafty, bohatší manšafty. Já nevidím důvod, proč bychom my takovýhle zápasy nemohli vyhrávat. Měli jsme dobrou přípravu, teď jsme odehráli čtyři kvalitní zápasy, poslední vítězní, dokázali jsme je otočit. Samozřejmě nebylo to úplně podle představ, ale ty zápasy byly kvalitně odehrané. Důležité je, že jsme ty zápasy dokázali ještě otočit a zvrátit na naší stranu a dotáhnout do vítězného konce, takže takovou tu sebedůvěru si vybudovat v tom týmu je strašně důležitý a furt to budovat dál. Stanovením cílům klubu je zařazovat vlastní odchovance, tedy v kádru 5. Je to akorát, je to míň, než byste chtěli, nebo jestli byste se k tomu vyjádřit? Je to výrazně míň, než bychom chtěli a tou dlouhodobou koncepcí samozřejmě je zkvalitnit práci v mládeži. Mimo jiné, protože mám pocit, že jsme několik posledních sezon tak trochu přešlapovali na místě, tak do nové sezony jsme angažovali na pozici sportovního ředitele akademie, tak jak je u nás ale tak trochu zvykem, ve zdvojené funkci Patrika Martince, kdy Patrik Martinec teda jednak pracuje u hlavního týmu jako asistent a scout, ale zároveň jako sportovní ředitel akademie. Takže od toho se slibujeme do budoucna zlepšení. Stejně tak jsme přivedli do juniorského týmu nového trenéra, kterým je Pepa Turek. A ano, naše představa do budoucna je, aby těch budějovických odchovanců z naší akademie hrálo v týmu podstatně víc než 5. Skoro si troufám tvrdit, že někde máme napsáno, že 15. Nějaký dotaz? Ještě teda můžu na trenéra, vy jste říkal o tom právě vyladit si ten tým, jak jste si ho vyladil ten váš? Jo, tak Patrik Martinec řekl takovou pěknou věc, že ten tým je takový živý organismus, s kterým se vlastně pracuje každý den a ten se mění. To prostě přijdou zranění, přijde nějaká slabší výkonnost, tak my musíme zareagovat a umět dát správně ty vazby k sobě a správný typy hráčů, aby si vyhověli a aby si pomáhali na ledě. Tak samozřejmě máme rozdílový hokejisty v čele tady Milana, tak musíme mu najít správný hráče, aby jsme z Milana dostali, co v něm je nejlepšího. Milan je střelec, je to koncový hráč a potřebuje k sobě hráče, který budou dělat různou práci, která až není tak vidět třeba na těchhle z těch, na těch koncových statistikách. Jo, tak je třeba se s tím hrát a prostě najít ty správné vazby. No. A proto ta příprava byla vynikající v tomhle, s tom, že to vidíme v těch tréninku, tak v těch utkáních a pomalu se to takhle skládáme. Můžeme doplnit právě spojení Milana Guloše s Lukášem Pekem a tedy s Jirkou Ondráčkem. Může být právě třeba v úvodu sezony ten správný typ? My doufáme, že jsme se takhle našli teď pro ten začátek a jak říkám, nic není daný, ale tak to bude se vyvíjet stále. To je prostě maličkosti budou dělat velký věci na konci dne. No. Ale teď jsme našli tuhle lineu a tak s ním budeme pracovat a uvidíme, kam nás to dovede. Matěj Uniček,
Ježíška, Hokej, KTV, Český rozhlas. Já bych si chtěl zeptat pana Bednářka, vy jste zmiňovalo, že tu pozici kondičního trenéra nemáte obsazenou, to je záměrně, nebo chcete nějak třeba hledáte ještě, nebo jak to je? Je to záměrně a možná větší vysvětlení byste spíš dostal od hlavního trenéra, protože složení vlastně toho sportovního úseku jsem tady sice odprezentoval já, ale vlastně ty osoby, které tam jsou vedeny, jsou dosazeny vlastně na přání a po dohodě s hlavním trenérem. Takže kondiční trenér jako takový bylo pro nás téma, zda a jak. Nicméně výsledek je takový, že jdeme do sezóny bez kondičního trenéra jako takového, protože kluci si ty věci a mezi sebe rozdělili, ty povinnosti si spojené a věří, že znalosti mají takové, že jsou schopni tu práci obsáhnout bez specialisty. Říkám to správně, Jaro? Řekl si to přesně tak, jak jsme si představovali. My jsme spíš investovali peníze do dalších jiných vazeb, a co si ten fyzioterapie a tyhle ty věci. A tyhle věci si budeme dělat my, trenéři, tuhle přípravu, posilovnu a cvičení a další věci navíc. Děkuji. Prosím. Pokud tomu tak není, tak přistoupíme k další důležité části, a to je představení našeho dresu. Už teď máme na našich sociálních sítích takové krátké video, které ten dres jako ukazuje, představuje, tak věřím, že i kdo máte online média, jakože skoro všichni, tak že případně to video do nich vložíte. A já poprosím Milana, aby vzal to. Kolik je tam těch jmen? Jo, je tam přes 1200 jmen, úplně přesné číslo teď z hlavy vám neřeknu, ale samozřejmě o tom budeme psát článek. Hele, teď ho jenom ukáž, ze předu, ze zadu, a půjdeme určitě vyfotit ven, protože samozřejmě tady to není úplně ideální světlo, ale chceme samozřejmě v rámci té tiskovky ukázat. Hlavní věc je, že tam máme samozřejmě napsány všechny ty fanoušky, kteří nám věnovali veškeré peníze ze své permanentky za loňskou sezonu a vyplnili nám formulář, takže jsou ze předu, ze zadu, ze stran, prostě, aby se nám tam všichni vešli. A ještě jednou bychom jim i tímhletím chtěli poděkovat. Celý rok je budeme prostě nosit na našich dresech, na obou variantách. Já bych tím oficiální část tiskové konference uzavřel, chtěl bych vám moc poděkovat za účast. Samozřejmě budou všichni ještě k dispozici k individuálním rozhovorům a s Milanem budeme ven a vyfotíme dres asi u řeky, co myslím, že bude jako. Takže díky za účast. Děkujeme panu Hochovi za azyl.